Ahoj, já jsem Jakub a mám pro vás další test novinky z Direct Auta. Tentokrát půjde o značku, která se s tím vozem za mnou vrací do segmentu B. Umí krásné stylové designy s propracovanými detaily a do svého portfolia také zařadila elektriku za rozumné peníze. Na tohle auto jsem se vážně těšil. Ano, je to úplně nový Fiat 600e. Kompaktní rodinný crossover do městské džungle. Nebo chcete-li zvětšený a zvýšený sourozenec legendární pětistovky. Poprvé se šestistovka objevila v polovině 50. let jako praktičtější varianta ikonické pětistovky. Technika byla stejná, tedy motor umístěný vzadu a pohon zadních kol, jen karoserie byla protažena o 25 cm. O rok později se ukázala ještě varianta 600 Multipla, která měla 4 dveře a cílila přímo na rodiny. Šestistovka se pak objevila ještě jednou, a to na konci 90. let, respektive na přelomu milénia. Už to ale nebylo pod číselným, nýbrž slovním názvem Seicento. Šlo opět o malý třídveřový hatchback s devítistovkovým motorem za pár korun. Tato perioda skončila v roce 2010 a na dalších 13 let si příběh šestistovky dal pauzu. Co na to říkáte? Za mě je to opět trefa do černého. Prostě takový roztomilý, zakulacený bobek. No a ten čumák? Přední světla připomínají ženské oči s řasami. Ta spodní část nárazníku, to je taková usměvavá pusa. No a mně se ještě strašně líbí ty vyboulené blatníky. No a jelikož šestistovka byla designována přímo v Itálii, no tak musí mít krásné, chytré a hravé detaily. Mimochodem, vám každým svým kouskem dává vědět, jak se jmenuje, protože číslovka 600 je úplně všude. Tak třeba tady na masce chladiče, na bocích světlometů, v kolech, v prazích, samozřejmě i v interiéru. Na bocích přístrojovky, na krytu schránky, na sedačkách. No a musí být i vzadu, když za vámi někdo jede, aby věděl, co to je za model. Takže je zase ve světlometech, v zadním nárazníku, kde je dokonce i italská trikolóra. No a i vy, když budete koukat do zrcátka, tak budete vědět, že sedíte v šestistovce. Pokud byste chtěli, aby vaše šestistovka vypadala ještě lépe a měla bohatší výbavu, tak stačí zvolit verzi La Prima, za kterou dáte o 100 000 víc. A co za to dostanete? Chromované ozdobné prvky, o kterých jsme před chvilkou mluvili, větší a designově zajímavější litá kola 18-palcová, máte elektricky otvírané zadní dveře, za mě důležitá věc, 360-kový parkovací systém s kamerou, no a potom také elektricky ovládaná sedadla s masážní funkcí, která jsou obšitá syntetickou kůží a mají krásné prošívání. Samozřejmě té výbavy je ještě víc. No a záleží na vás, jestli se těch 100 000 vyplatí. Velkou výhodou šestistovky jsou kompaktní rozměry kombinované se slušným rozvorem, takže se uvnitř v ní dokáže přepravit i taková menší rodina. Na délku je šestistovka o 539 mm delší než pětistovka a měří celých 4171 mm, což se hodí především při parkování ve městě. Rozvor ten je delší o 240 mm oproti pětistovce a celkově má 2562 mm. U elektrické šestistovky se počítá, že většinu času bude trávit ve městě nebo v jeho blízkém okolí. I proto Fiat zvolil dobrý přístup a nesnažil se do auta dostat obří výkon a velikou baterii. Proto šestistovka má relativně nízkou hmotnost a váží pod 1600 kg.
podlaze je tedy baterie o využitelné kapacitě 51 kWh, což by mělo přinést dojezd někde mezi 406 až 604 km. Samozřejmě bude záležet na tom, kde a jakým stylem s elektrickou šestistovkou budete jezdit. Šestistovka je předokolkou, takže má pouze jeden elektromotor nad přední nápravou. Ten nabízí výkon 156 koní a točivý moment 260 Nm, což podle mě bohatě stačí na to proplétání se městskou džunglí. Motor je samozřejmě kombinován s jednorychlostní převodovkou. No a jak to vypadá s nabíjením? Palubní nabíječka má výkon 11 kW. Pokud budete chtít na rychlodobíjení, tak potom tady je maximální výkon 100 kW. Což znamená, že šestistovku budete z 20 do 80% na rychlonabíjení dobíjet zhruba 26 minut. Z klasické třífázové zásuvky a 11 kW to bude trvat do 100% 5 hodin a 45 minut. No a pokud se rozhodnete to nabíjet z klasické domácí zásuvky, tak tam počítejte, že z 0 do 100% to bude trvat 26 hodin. To, jak šestistovka reálně jezdí a jak se mi líbí za jejím volantem, na to se podíváme už za chvíli. Ještě před tím divočením za volantem šestistovky si musíme prozkoumat a prohlédnout interiér a začneme čím jiným než designem. Ten je tady zase opět povedený, líbí se mi takový ten oválný tvar přístrojovky, ale především to, že polovička z těch plastů je ve stejné barvě, jako máte karoserii, to hezky tak jako osvěží ten interiér a dokonce i sedačky na to navazují, protože mají červené akcenty. I když máme ty základní látkové sedačky, tak se v nich velmi dobře sedí. Je docela dlouhý i ten sedák, což mě překvapilo, takže mám dobrou podporu na nohy. Ale úplně famózní je tady praktičnost a prostornost. Jenom ve středovém tunelu mám 3 odkládací obří schránky, které mají 15 litrů. Jedna je tady pod loketní opěrkou. Druhá je tady uprostřed, kde je navíc ještě takový modulární vlastně systém na držáky nápojů, kde si je můžete různě posouvat a udělat si je tak, jak potřebujete. Líbí se mi tahle ta vychytávka, takový ten kryt. Vypadá to jako kryt na iPad, který je magnetický a můžete si ho různě skládat a dělat si s ním to, co potřebujete. No a pod ním je zase v lepší výbavě indukční nabíjení, obří prostor na odkládání ne drobných, ale i velkých věcí. No a co se mi líbí, je ještě tahle ta polička, dá se říct, pod ovládáním klimatizace, kam si schováte bez problému svůj chytrý telefon. No a Fiat, což se mi líbí, používá takovou tu kombinaci ovládání digitálního světa a manuálního ovládání, protože na volantu máte tlačítka, menu klimatizace má klasická tlačítka a v celku vtipně je tady udělané i ovládání té jízdy, to znamená převodovky, kdy máte parking zpátečku neutrál a jízdu dopředu na tlačítka na středovém tunelu. Praktičnost a prostornost pokračuje i v zavazadlovém prostoru. Ten má základních 360 litrů, což není vůbec špatná hodnota na ty rozměry auta. No a když složíte ty sedačky, tak ho zvednete ještě na 1321 litrů. A to už je velmi slušné. Musím přiznat, že tady vzadu bych si dokázal představit větší úhel otvírání zadních dveří, aby se na ty zadní sedadla daleko lépe nasedalo. Ale jinak, já mám 175 cm, před koleny ještě nějaký prostor, stejně tak nad hlavou. Takže si myslím, že se v šestistovce bez problému odveze taková kompaktní čtyřčlenná rodina, tedy 2 děti a 2 dospělí, což si myslím, že není vůbec špatné. Já už jsem se šestistovkou ujel pár set kilometrů a mám tady jednu věc, která mě velmi příjemně překvapila. A to je podvozek, protože si pamatuji, že u té pětistovky a předchozích starších modelů Fiatu ty auta přenášely do interiéru relativně rázy, když jste jeli po nerovnostech. Tady je to výrazně kultivovanější. Vy cítíte, že jdete
po nerovnostech, že to kolo tam do té nerovnosti zapadne, ale do toho interiéru se výrazně méně ty rázy přenášejí. A ta jízda po městě i po kostkách, když tady třeba zajedu, tak je výrazně příjemnější. To je za mě asi to nejzásadnější překvapení. Jinak vy tady máte možnost zvolit ze třech jízdních režimů Eco, Normal a Sport. Ten rozdíl z Eka do Sportu je za mě docela velký. Tady opravdu na tom Eku máte poníženou tu akceleraci. Teď šlapu na plný plyn a vlastně to auto nevystřeluje dopředu. A když se naopak dám do toho Sportu a šlápnu na ten plný plyn, tak tam ta prvotní akcelerace je opravdu výrazná. Já mám tady za těch zhruba 600 ujetých kilometrů průměrnou spotřebu 17,4 kWh na 100 km, což není špatná hodnota, protože tovární údaje uvádí hodnotu 15,2. Pokud bych se snažil trošku víc a s tím autem se naučil lépe zacházet, tak si myslím, že se bez problému pod těch 16 kWh na 100 km dostanu taky. Jinak Fiat 600e je příjemně agilním autem, ten podvozek je připraven spíše do toho komfortna, to znamená, není to úplně na nějaké lítání v zatáčkách, ale podívejte se, tady máme takový ten přejezd toho hrbolu, velmi pěkně to ten podvozek zvládá, ještě se tak dohoupne a mě to vlastně pro ten městský vůz sedí více, než kdyby tam byla tvrdá sportovní charakteristika. Na to bude úplně jiný model, a to varianta Abarth 600e, která dostane tvrdý podvozek, výrazně vyšší výkon, až 240 koní a s ní si člověk bude moci užít v zatáčkách. Takže na závěr musím říct, že se mi Fiat 600e řídí velmi příjemně. Je to takové pohodové auto, které mě vlastně ani nenutí sešlapovat plyn úplně na podlahu a opravdu jeho teritoriem bude především město a jeho okolí. Ještě co se týče dojezdu, tak my jsme měli vůz nabitý do 100% a zatím podle toho mého stylu jízdy to ukazuje dojezd nějakých 417 kilometrů, takže asi nejsem úplně takový ekolog a nejde mi to s plynem tak hladce, ale pořád se držím na té nižší hranici, kterou Fiat uvádí. A jasně, úplně závěrem řeknu jednu důležitou věc, vy určitě budete nadávat jenom elektrika, tak ne, pozor, Fiat plánuje i jiné verze se spalovacím motorem, které na český trh přijdou. Máte se na co těšit. Jak už jsem říkal, Fiat plánuje, že ještě v letošním roce na trh uvede mild hybridní variantu nové šestistovky, takže oldschoolaři se mají na co těšit. Tady se totiž bude kombinovat přeplňovaný tříválec o objemu 1,2 litru s výkonem 100 koní s malým elektromotorem, který nabídne dalších 29 koní. V této variantě mild hybridní by se spotřeba měla dostat pod 5 litrů. A ještě důležitější je informace o ceně, protože základní varianta mild hybridní verze bude stát pod 550 tisíc. Teď už ale zpátky k elektrické variantě. Jsme na konci testu a já šestistovku musím ještě pochválit za její cenu. Základní verze Red, kterou tady máme, vychází na 799 900 korun, což už je na českém trhu samo o sobě dobrá cena. Když ještě máte možnost na firmu využít státní podporu, dostanete se s cenou na 599 900 korun. V ten moment se z Fiatu 600e stává velmi dostupný stylový vůz pro menší rodiny. A to už stojí za zvážení.